Takže vítejte u mého prvního videa tady na GTA, nejnovější update, velice profesionálně, vždycky nejdřív co vyjde, si už to vyšlo tak, týden, dva zpátky, nevadí, to se vyřeší. Tím je student teď. Což znamená, já vám vrátím, že se mi to načte. OK, už se mi to načetlo. Vidíte, tady jsem spadl na agency. Nejbližší novému jobu od Vincenta. Tak se běhnu tam. Everything okay? Vidíte, profesionální běhání moje. Nejlepší na světě. Nejlepší na světě. Žaruji, že se to někdy láknete, že se napozvíte, aktualizuje pár věcí. Jak vidíte tady, nejnovější věc, už jsem to hrál, takže nebude mít kacany, ale jsem si jistý, že to určitě zájem. Nic pro jistotu. Tady vidíte každou věc, takže kdo ještě to nehrál, spoiler, ale celý to spravím technické, že nekoukejte se rychle, takže když chcete, koukněte. Jestli chcete, tak to je tam like. Bude to velice záživné video, dlouhé než nevím, jak dlouhý bude, ale bude 7 dlouhý. Pokusím se udělat celý. Řekneme se co nejrychleji k sebe. Motorkáři. Jenom. Tu víte, Faro. Čistý Batman, co je? To je pravá Batmanova barva, víte? Takže... testuju. Testuju si tam zajedem. Dvakrát. Tak tam moc krát nechám žít. Má právo. Jsem dal právo žít. Dobrý. To bylo plánované. To já jsem nejlepší řidič. Možná jsem se právě málem zabil, ale zabil jsem se, ne. Takže, je dobrý. Tak napište, prosím, co si budete myslet o tomhle prvním videu a tohle GTA updateu. Hlavně to je docela dobrý update, protože teď nejsou tak jako záživní updatey. Jsou zábavní, ale ne záživní, jako pro příklad update, jak byly ty Daxovy města. Teď jako jo, dali se, ale tady to je pořádná loupež. Doufám, že v dalším updateu, který bude někdy k Vánocům asi zase vyjde. Takže to, něco udělat ještě tady s tím kartelem. Tady udělali hezký, že jsme vykradli, jak by mohli udělat, tak třeba zničíme kartel. Tady bylo dobré. Že to pokročili ten příběh, ne, že to tady zase ukončit prostě. Jak ty Dax místo, že to pokročili potom. Takže... jo, to bylo tím asi... Tady nechám tady to jedno video, uvidíme, co bude, víte, do toho buď natočím další. Třeba rychlejší run tohohle hejstu, nebo zbytek tohohle, protože já nenatočím celý. Děláme, tady se teď udělám první 3 mise, neboli tady ten slash fun, co teď dělám, potom, pamatuji se, jak se jmenuje ta další mise, protože moje paměť je malá, a potom ještě a ten ani ráno, bychom měli zbraně. Bylo to, jak se vám to bylo líbit, nevím, to uvidí, tak myslíš, skoro nikdo to neuvidí. Byl bych rád, kdyby to měl, kdyby samozřejmě. Ale jestli bude když to uvidíte, tak nemůžete napsat, jestli chcete pokračování, jak to dodělám. Viděli jste tu raketu? Viděli jste tu raketu?
Co tam se nějak roztočila solidně, ne? Fidget spinner se zmysel. Co to bylo? Démonská raketa. Se mi ještě nikdy nestalo, že by taková raketa udělala kolečko. Tady pořádně poberám ty prachy, dolarovky. Berem, per to rychlejc, prosím, per to rychlejc. Hlavně teď jsou double mine, takže to je perfektní čas na to tady to zahrát. Protože za všechny setup mise, finální se nepočítá, za každou setup mise je double money a double XP, no RP. Takže docela dobrý deal. Já jsem si nespomněl, jak se jmenuje ten druhý setup, takže nemůžu říct. No a tady je takový první setup lehký. Tady walkthrough krátký, na 2 party to bude. Ale je to docela, jsou velice easy, tady těch 6 misí, no. Trvá to kolem hodiny, možná to stojí. A tady to byla vlastně první mise, docela lehká. Jdeš do 2 lokací a jdete do 2 lokací a vykradete peníze a jedete zpátky, to je celá mise. Takže když máte tady rychlý páro, solidní páro, nejvíc když má ještě ty rakety, tak easy. Mise hotová tak po 5 minut. Ani ne. Jo. Takže jo. Tady ještě vyhoděj to zařízení. Když tam je právě vidí. Detektivní hry. Třeba pak udělám, třeba sám to třeba jestli voláš. A jsem ty odbět, možná udělám to dělat. Ne, možná. Když budete chtít, tak se napište do komentů. Do čeho jsem to narazil? Do vzduchu? Vzduch! Pozor na to, vzduch je nebezpečná věc. Jste viděli, zastavilo mě v lečení. To měli první misi. Tak, teď jdeme na druhou misi z těch 6. Nebylo v tomhle videu jen ze 3, protože si mi to nechce protahovat. Pokud se vám to bude líbit, udělám ty další 3. Hey, it's me. Jo, to je tak vše. Ještě ne. Vidíte, mám velice hodně. Jsem bohatý. 22 000. To si tady nekoupíš ani kolo. Možná si 15, nekoupíš za to ani auto. Takže měl nic stojí vápře, táši. Teď jdeme udělat tady druhou misi. Breaking and Entry, no. To je super. Jo, to je tady ta mise. To je zábavná mise nová. Jsem rád, že tady to konečně přidali. Tady GTA chybělo už dlouho, co v Red Dead 2, když vyšla ve 2018, tak už bylo ježdění vlaku. Škoda, že jenom misi. By mohli udělat, že vlak můžeš se vlak dá řídit. To byla španda. To byla strašná zábava. Jezdit vlakem. Přijďte kamarády s vlakem. Zábava.
Co mě odrazilo? Chodník! Pozor na to. Chodník. Nechytá věc. Škoda, že když to už začíná po druhý, že to ne, vlastně, stejně. Že začíná z té garáže v té první misi, jinak by se začínalo u tady. Počkejte chvilku. OK, jsem back. Zase jsem musel vyřešit něco. No není, zde to skočil, jo, tady. Musíme najít sápka, který je tamhle. To jo, je to on. Musíme vzít jeho počítač. Za ním má super důležitý tajný info. Očividně. Nevím, třeba. To. Jeden do toho rozbitý. Je kára. Batman auto, kdo by nechtěl hrát, že jo? Že ano? Že ano, lidi. Zraníme. A prask pro ně! Ten mu začal solidní tím startu. Dostat. KO dostat. Prask pro ně! Když si pamatuju, tak by měl být tady jako je vždycky tady. Protože když to teď střelím raket, tak to umře. Nebo ukazujeme. Nejlehčí tak na to miniganace. Jo, drony dělají velice rádi kamikaze na nás. Pozor na to. Asi si chceš to hodně lidí to právě, co? A jdem ukrást to, v Red Deadku, Red Dead Redemption 2 je dlouho. Krást vlak. A řídit vlak. Jdem se točit. Máme. Prosím. Tak tam máme. Tak tam doletíme. Opada. Tady takto. To jsem si říkal. Ty za moje nádherný zpívání dostanou v těch copyrightech. Na 100% hodně psaní. Tak? Jo, to byla taková rampa s ním. To se stala úplná rampa. Kam jsem to najel? Vidíme tady raketu. Tady nebudeme nějak se snažit, že jo? Zbraněma. Máme rakety! Takže rakety jsou silnější než zbraně. Jo, nenašel jsem ty klíče. Bude mi tady někdo usedla. Musíme najít klíč k tomu vlaku. Tady jsou. A jdem řídit vlak. To je hlavní věc, díky který se mi tady ten update líbí. Samozřejmě samotná ta loupež je cool, ale můžeme řídit vlak. To je taky cool. Jsme nemohli dělat pro 10 let. Řídit vlak. Než tady ta druhá mise velice lehká, jenom ukrademe počítač notebook, nějakou věc z terorbitu a vlak, a to je vlastně celá mise, teď budeme řídit. Teď budeme řídit vlakem.
Takže to je geniální nápad, mě posadit jako to, řidič vlaku. Což špatně by se mohlo stát, jo. Tohle to. Bum. Je ping-pong. Jsem najedu a bum do ní. Takže tamhle tam taky najede? Nemyslím si. Nevypadá, že tam stojí. Jsem stihne. A stihnu. Ok, on pojede takhle vedle mě, ne? A už nejde, no. Tak ten druhý zdůj. Tak jeden si tady. Tady máme. To je sebevrah ta helikoptéra. Ty sebevrahu. Ne. Ta helikoptéra, to je. Sebevrazi tady ty piloti. Nevím, co dělám, mohl úplně v pohodě uhnout. Sebevrazi tady ty. Pozor na to. A tady to ani tohle nemůže považovat jako vraždu doslova. Oni. A tady to ještě ne. Ale koukejte, on může úplně v pohodě ujet. On prostě stojí. Chtěl jsem mu to. Zase, proč to je? Mohli uhnout. Přežili by. Měli byste dlouhý život. A to je celá mysl. Když jsem tady dojedu s vlakem. A... Ale celá lehká mysl, jak jste viděli, jenom prostě... Když si ukradneme a vrátíme ve vlaku. Tak můžeme vidět, že mě před vlaku tak nevidíme, že kráčku je to vyšlo. A to je druhá mise z 6 a tady toho vydá ze 3. Vidíte, lehce se z toho je levelí teď, když jsou ty double XP weekend. Takže jako, vyplatí se to hrát. Teď. Buď bych mohl jet. Až sem. Teď nevím, kolik tady jsem v autě. Takovou dálku bych mohl jet. A nebo... Okay. Prostě uděláme toto. A budeme tam ani ne do minuty. Ani do půl minuty, tak 20 sekund ani ne. Tak a jsme hned tu. Jsme tak se doplníme. A já mu to, aha. Ok, myslím, že nemám. Tak, tady zase profesionální běžení na začátku. Napiju se na tu poslední misi. Na poslední. Teď. Tak a jdem na konci weapons, pardon. Ta hit and run jsou auta. A my nejdeme pro auta, protože půjdeme v dalším videu, jestli to bude tak líp. Od tady, teď máme poprvé, pokud se nepletu, tak poprvé, co tohle udělali v GTA 5, možnost v jedné misi máme 3 volby věcí, buď za A, takový lehký armor a špatný zbraně, tady Bčko, což jsou střední armor a střední zbraně, nebo tady na Cčko můžeme, což je nejdál, a máme nejtěžší armor, nejlepší jako armor, největší brnění, ale budeme pomalý, a silný to zbraně. Já mám osobně radši jít na Bčko, protože budeme mít střední armor, takže budeme mít nějaký krytí, kdyby si nás všimli, a zbraně budou docela jako dobrý. Teď přepadu, jak se jmenuje to zbraň, co tam je. Ale bude tam jeden Tactical SMG, což je dobrá zbraň. A je to prostě taky střední, těch jsou na ještě.
Takže kdybychom jeli na Ačko, tak pojedeme mezi gang a budeme prostě bojovat s gangem. A na Cčku bychom bojovali na Sandy Shores letišti, na Trevorovém letišti ze singleplayeru. Tak bychom bojovali s tím, já si teďka vzpomenu jméno, s Merryweather, tak. S Merryweather bychom bojovali. A je to lehký, protože je to Merryweather a hlavně je to GTA film. Ale každý je lehký zabít. Ale o to, ale o to nejde. Jde o to, že nevyplatí se to tak dělat. Jenom asi když... Já taky můžeme sebrat všechny tři, ale to je jediný důvod, proč by se asi jakýkoliv normální člověk dělal to, tak asi jenom kvůli tomu awardu. Že sebere všechny tři, protože to nedá ti to nic plus. Jenom v hejstu budeš si moc potom vybrat, kdyby si vybral třeba teď blbě, tak si v hejstu budeš moc vybrat dobře. Takže moc to nepřidá. No a šlo by se prostě naučit. A tady u Bčka, tak se vrátit k tomu, co říkal, tak jdem na jachtu. Jdem na jachtu. Ne, skoro jsem to padl. To jachta vypadá to cool. A jdem na jejich jachtu. Čekat tady. Co tady smějete? Co tady smějete? Tak, a jdem po nich. Ale je to stále dva, tady stojí jeden, tak to měli. Tady vidíte zbraně Heavy Rifle, Tactical SMG, Heavy Shotgun a Pipe Bomb. To jsou takový dobrý zbraně prostě, nejsou nějak špatný, a hlavně já budu užívat tady to SMG, co mám v ruce. Tady ten armor budeme střední redukci toho rychlosti a ale bude mít zase střední armor, kdyby náhodou si mě tam všimli. Náhodou. Když se náhodou všimnou, asi nejistý taky. A potom zlé jsou ty auta, který uvidíme, až někdo bych udělal další video, takže head. Tak ten já vybou. Ale věděl, že můžou bouchnout jenom když zabiješ to musíme znát. Do ničeho nemůžu tady narazit, jenom vyvolte tady. Tady se bouchne, tady se normálně potopí. To se možná bylo tou jachtou, že má nějaký velký hitbox kolem ní. Je to asi možný, no. Tak jediný co mě napadá, protože tak divně bouchnu v půlce vzduchu, no. Tady už se to neděje. Divný. Má raketu zem. Nechytil raketu, no. Co to dělat? Co s tím dělat? Oni to dělat, nechytíš raketu, raketa bouchne. Na nic, dovezem to a to bude asi to. To asi zapíšu, tam to najde. Už bude taky pár 2 dodělání tady toho hezky. To natočím. Ale někdo musíte napsat v komentáři, kdokoliv do toho vidí. Tady berte v potaz, je to moje první video, že berte v potaz, že to není zrovna jako nejlepší kvalita. Já jsem na střeše. Tak to dopadne, já řídím. Musíme doletět tam na druhou střechu. A skoro jsme tam byli. Co dovezem? Tady, nevím, jestli tady bude... auto. Pravděpodobně. Nevím, jestli tady se stane taky, ale vím, že se to stalo při té první misi a té poslední se to stane. Myslím, že tady teď to tady nebude. Že vlastně, když se tady jede... Jo, je to tady. Tady to zpomalí. Teď dal jsem boost a pořád jsem pomalý.
A to je všechno. Teď bychom mohli jít pro další, ale já tady potvrdím. Profesionál, profesionál a potvrdím. A to je všechno. Zde jsem prostě zpomalý, a tady už mě bylo fakt zpomalý. A to by byla ta třetí mise a nejspíš konec tohle videa, protože to nechci mít zase až moc dlouhý, protože 25 minut to je fakt trvalo dlouho, no, nečekal jsem, to bude trvat tak dlouho, no, skoro půl hodiny, jenom abych udělal tady ty mise, no nic, bude všechno pro to video, když chcete part 2 mého dokončování, napište v komentáři, můžete dát like, odběr a já vás uvidím někdy příště.